You fucking took it from me. Fuck you. Pánové, přeji vám příjemný sobotní večer a vítám vás u dalšího streamu. Tentokrát z jedné hororové záležitosti jménem Liars of Fear. Takže ještě jednou vítejte u Liars of Fear. Je právě 11 hodin, je právě 10:45. A mám tady totální tmu, mám tady sluchátka na uších, mám tady mikeš a mám tady tuhletu záležitost, do které mám, jak si můžete povšimnout, i rádo by český titulky, samozřejmě to jsou nějaký amatérský titulky, tudíž to nebude dost možná ani stát za to. Ale pro lidi, co neumí anglicky, si myslím, že to bude super obohacení, takže se do toho asi dáme. Nebo nic zdržovat, let's go. Co to zesílí, no? Kurá, kde je plus a kde je minus? Kde je plus? Hopeless. You probably deserve it. But even for you, there is still a way. A way to bring it all back. The one precious thing you ever truly desired. Finish it. Každý portek tady nakreslen z pocity autora. Nějaký Oscar Wilde, nějaká super hláška. Ale tady celou dobu nebude Černožmory, takže tady asi budu vidět. Okej, okay. To už jsme tu. By the way, tahle hra měla demo, který jsem hrál. A to demo bylo dost podobný tady tomu začátku, tak uvidíme, jestli se to nějak změnilo. Wow, vypadá to fakt dost dobře. Tak tady máme An Artist Triumph Gallery Opening of Secrets Procrits. Artistovo, jako umělcovo dílo dostalo velkou kritiku. Někteří mu říkají nový Caravaggio, ostatní ho kritizovali. Je to na kouřovou, ok, já se tím budu hrát. No další, tady byla asi hodně literatury, to je docela mě štve. Že tohle není předložený. Drahý pane, rádi bychom vám sdělili. For spending your more your hefty letters, I have no more. Jo, jasný. Samozřejmě klasicky takový otevíračky různých skříní a různých věcí, podobně jako v Outlastu třeba. Jo, ne v Outlastu, v Amnesii jsem viděl takovou podobnou mechaniku. A myslím, že tady nebyl asi tak možná velký hovno. A jestli nějaký karty a... I didn't touch the workshop, just... Že to napíše asi nějaký komorní, že se nedotkl na naší pracovní plochy a že musíme být víc opatrní na naše klíče, protože kurva mírně tady nejsou. Pojď, opí. O, tady se stojí nějakého... O, kurva, tak tam nejdem. Nu. Máme tady, je tady něco vůbec, co jsem tady mohl najít.
Nějaký karetní hry zase. Asi nic. Ty mírně trošku šetřil s vodou. Musíme šetřit. Jsme očividně my. Fešáci. Tak je tohle. Achilles Protection Company. Počkej, protézu na koleno. Máme něco s kolenem? Máme očividně nějaký špatný koleno asi. Nebo nevím, jestli to bylo pro nás přímo tady tahle ta protéza. Je poněkud čistá vana. Jo, zavři hajzl, nebo dojde pan z hajzlu. Jasně nic nebude v těch skřínkách. Nebo nevím, asi ne. Co máme dál za místnostku? Tady je krbec. Co máme tady? Další dopis. Figure you're the mean, so I made you a little wheat. You know, I bet even Ren bent. Že z nás někdo udělal nějaký žertík. Někdo nám tady nachystal nějaký něco, co by nás nějaký překvápko. Nějaká váha, asi staromodní. Já si to hodím trošku níž, já nemám 6 FPS plynulejch. Dobrý. Much better. Co tady máme dál? Point, rose there, bunt and pressing. To jsou nějaké věci tady z kuchyně. Který bude správně připravoval pro nějaký pokrm, tady kuchař zdejší. Sugar. Nějaký nádoby. Může být. Ještě něco zajímavého tady. Pro nás. To je sklad. Paprika. Paprika a sugar. Výborná kombinace. Teda si zajdu se po důle a pak tady do té temné komory, kde je ta holka z mýho sklepa. Olala. Asi vím, co ten klavír udělá, ty vole. Bez tak toho spadne. Každou chvilku to spadne, vsaďte se. Než bych spoileril. OK, tak spadne něco jináčího. To tady je pěkný, jo. Been working all night, don't walk me up me, nebo co tady je? Že tady je pokoj nějakého borce, který tady prej tvrdě pracoval. Jo, to je jako náš pokoj, kde chrápeme pravděpodobně. Oči, my jsme se na sebe nemohli dívat, tak tady je rozjebalé zrcadlo. Je 3Ačková poster. King size bed, tady další literatura. Sorry, couldn't sleep, the legs been... co to je? Acting up again. I think I might as work. Čus, Barborko. Zdarec. Takže pravděpodobně jsem měl nějaký problémy s nohama, kvůli kterým jsem nemohl spat, jestli to chápu dobře. Máme tady ve skříni. Pičo, fuj. Zdá se, že jsme docela bordeláři, ty vole. Tím jsme pravděpodobně zapíjeli nějaký další problémy. Nějaký libovoučký chlasty tady, 3Ačkovi, drahý. By the way, teďka vidím, že vás je trošku víc v chatu. Je takhle v pohodě ta webka, jako já si tady můžu rozsvítit ještě jedno světlo, co je za mnou. Já vám to ukážu, vydržte vteřinku. Je to takhle lepší, nebo si mám zasnout úplně? Řekněte sami, jako tady budou takový temný pasáže. Kde bude prostě tma na obrazovce, takže mě dost možná nebudete skoro vůbec vidět, což si myslím, že zase na jednu stranu je to škoda. Ale se tady mít rozsvícený je taky docela na píču. Ale hraju chviličku, já jsem to před chvilkou zapl. Zapl teda dohrán, včera jsem to dohrál skoro. Tak jo, já to nechám takhle teda a jdem si pát, co tady dál. Co to kurva? Hej, vidíte,
Co to je? Lepší třetí, no? Konec byl super, líbil se mi to docela. A takový jakože jednoduchý, jen prostě borcovi prostřelíš hlavu, ne? Jako halo? Hej, co tohle ale je? Se jako snažili nakreslit smetáčka nebo co? Aha, nice! Tady jsme našli klíč od té naší pracovny. Budulínek. Víš, takový nějaký otesánek. Tak, jdeme asi použít ten klíč k otevření těch dveří, ale co to je toto? To jsme nebyli ještě, no. Mám takový pocit. Tak teď mám takový pocit, že senka ani nechcu. O kurva. Půlkuji pro barbíny. To? Hezky, nějaký vojáček tady. Proč ne? Bereme skoro, včera jsme vyhrali i papko, PUBG ze smetáčky ve squadu. Docela upičouka. Takže jdeme teda otevřít tu našu pracovnu. A vidíme, co tam pěknýho najdem. Takže když už máme teď. Oje. Oh yeah. Docela. Pračko, já jsem tu hru dohrál za jednu noc na bratrovém PC, jo? To třeba taky dohraju. Docela bordel je tady. Takže samozřejmě, hej, to jsou barvy nebo chlast? To vypadá jak barvy, že? Ne, hovno, to nemůže být barvy. To je chlast? Co to je chlast? To je tady. A zase tolik chlastu, to bych nedal, to bych nevypil ani, kdy jsem chtěl. To je tady v té další, tady jsou štětce, okej. Okay. Tady. Je? Tady taky zamčím všechno. To nám bude už možná třeba odemíkat v nějakým průběhu hry tady některé ty věci, nebo já nevím. A tady dámy a pánové. Je náš mistrovský masterpieceový portrét. Tam tada. Moc pěkný. Get it right this time. Dostaneš to včas? A ah, kurva, tady byl nějaký hukanec na nás. Já tam nechci. A jak se máš? Já se mám celkem dobře. Počkej. Tady se nám trošku změnila naše ta. No víte co? Tohle tady do prdele nebylo. Do prdele. Co začíná? Just off reach. Mimo dosah. Ok, takže zase musíme asi na zpátek tady semhle. Tady máme nějakýho. To zase je do hajzdu. Za straní Korejci, bez toho nějaký Korejci prěvaní. Ale to je nějaký portrét. Takže to mohla být nějaká. Třeba naši, měli jsme ženu? Že to já vůbec nevím, za co za koho to hrajeme, že jo? Jediné co vím, že to je nějaký malíř. Ale nevím o něm nic absolutně, protože oni nám začátku skoro nic neřekli. Že nějaká žena, která hraje na... na klavír, který jsme my zahlídli tam ve vrchním patře. Going in circles. Chodím v kruzích. To je tady. Jsou sošky jakýsi. To si papkal, česko si ojebal. Ojebal jsem tak možná sám sebe o 5 euro. A... papkal jsem normálně věci, které jím skoro vždycky. Ale to je nějaká kombinace. Pokud teda, to je nějaká... brutální kombinace k sejfu. O, do prdele. Je tady nějaký návod na to třeba? Ale jako teda vlastně na to nepřijdu, bez nějaké nápovědy, ale možná, že naše oblíbená číselná kombinace, kterou má jeden určitý člověk v chatu, by tady mohla fungovat. Ne? Ah, shit. To je špatné. Ještě tady nějaké šuflíky. Tady. Saved date. Of Chelsea.
I request the pleasure of your company to celebrate the wedding on Saturday at the night of Justin Luke's chapel. 2 o'clock in afternoon. Ty vole, svatba ve 2 odpoledne. V kostele svatého Luka. A to nám asi teda moc jako neporadí, co se týče naší číselné kombinace. Kurá, tady něco to vydat. Já to chci prostě zjistit. Já bez toho, aniž bych to nezjistil, tak neodejdu. Třeba na těch obrazech něco? Není třeba něco na rámu? A? Asi nic, člověče. Děkuji. 548. Tyhle, to je taková prostě, zapálí svíčku a ukáže se ti čísla na obrazu, to je celé dobrý. Takže 548 tam dáme, anebo zprava doleva. Dáme tam 845. 8. 4. 5. Tak obráceně. 548. 548. Nice. A co pak tady máme? The past holds back, looks closer. To mě zdá, to je trošku... budoucnost nás bude držet zpátky, dívej se pozorněji. Aha, takže to je možná nějaký zásnubák. Počkej! Tady byl dopis o svatbě. A tady byl zásnubák, takže v tom případě... Tohle má spojitosti s našou ženou asi. Asi určitě. Sherlock Holmes svetopit utočí. Olala, houpací křeslo. Až teď mi chybí bába z Resident Evil, ty vole, jsme hotovi. To máme tady. Teplo rodinného krbu, ty jo. Něco tu ještě? Nějaký sošky, něco? Já si mám všechno prohledávat, jestli to není zběžně zdržování, ale já to budu prohledávat, já to chci všechno zjistit. Musíme dokonale... Co to kurva? Hello dear. Pro tuto větu, průchod je převážně lineární s občasnou možností vidět něco navíc. Nebo zabočit špatně, se to oplatí čítat, proto mi to je podstatné. No tak, víš co. Musíme to dokonale projít všechno. Hele, abych vám pravdu řekl, teďka vidím totální hovno, doufám, že vy taky. Moje lásko, jakmile jsem si uvědomil, že tě miluju, byl jsem zlomen. Byl jsem ještě zlomený. Stále jsem cítil tvoji přítomnost. Je to jednoduše neuvěřitelné. Nemůžu uvěřit, jaký mám štěstí. Před rokem jsem měl talent a ambice. Teď opět všechno zmizelo, dá se říct, nebo prostě už to nemám. Mám kariéru a to je lying nebo loving? Lied a lživýho manžela a tebe. Nikdy jsem nebyla tak hluboce založená osoba. Hádám, že ostatní lidé se hledají sermon, smysl. Já jsem ho našel v perfekcionistickém umění. Ale teď nemůžu pomoci. A teď si nemůžu pomoci, protože moje pocity mi způsobují vyšší síly, které jsou mimo mě. Jednou mi řekli, nikdy nebudeš úspěšný jako muzikant. Teď hraji a vyprodávám koncerty. Také mi řekli, že obtížnost
mi řekli, že, také mi řekli, že mám obtížnost. Obtížný charakter. To jsem ti napsal ohledně té... No, nevím, už to jsem říkal. Já jsem strašně retardovaný, když mám prostě čist chat. Ještě překládat něco tady, ještě se soustředit. No prostě moc hardcore. Takže pak jdeme dál. Máme tady. A samo... Počkej. Nazdar! Co to je? OK. Zajímavý, to je jak ten borec z Harryho Pottera. Ze šutra mudrců. Takový ten borec, jak si odvázal tu hlavu. Tak se ukázal, že to je strejda Voldemort. Ježiši, spoiler alert. Sorry. Kurva, co tady bude zas? Alá komora. WTF, ten jelen tam? A zase tady ten Harry Potter. Jak se jmenoval ten profesor Harryho Pottera, takovej ten, co měl na druhé straně hlavy toho Voldemorta. Zase tam je nějaká panena. Ty panenky jsou prostě strašně creepy. Nemám to rád. A zavři si radši. Aj. Horba. Na jejíž konci jsou dveře. Víte, co znamená? Teď se buď oddálijou, anebo... Paint deep lies. Proto co to? Bart Murillo. Aha. Dobrý, moc dobrý. Ještě něco? A zdá se, že náš umělec tady trošku zmizel, tyjo. Tak Bugs čus asi. Co to je? Jaký plačící paneny. O kurva. Panenky jsou moc creepy. My máme rádi panenky. Vypadá jak Cezar, nebo někdo takovej. Nějaký fucking Říman. Zdá se, že musím odsud pryč, protože tady už není nic, co by stálo za zmínku. Tady je hovno. Je tu. Tady je nějaký psaníčko konečně. Hey, in regards to the letter, I'm sure it's nothing to be concerned. Boom. Žena začala být divná po tom, co čeká dítě. Hormonální imbalance. Tak je to our first. I remember well. Že tady jsou nějaký příznaky, že se jí měnili blues. Jak se říká tomu ve voku ten blues? Ty co myslím? On ask her if she wants lunch, she's just bronzed. Moje rodina půjde první. Dobrý psychouši, ty krávo. Už se mi to přestává líbit. Oh, je. Tady. Obsazeno. Tak nic, no. A kurva, já nechci. Ne. I've seen you in my house so many times. And yet I could never find the courage to face you directly. Not until now. Ne. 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 Dobrý, v pohodě.
Takže tohle nám tady nechala nějaká ty vole baba, která se nám doposud bála podívat do tváře. Měla být nějaká pokojská, nebo nějak dodatý obsluha v tom baráku. Olala. To jsme zase u papriky, to je zase nějaký sklad tady. To nás vybavne. Takže paní někdo tam békal na záchodě, asi se podřezal. Ze strany Emaš. Toto. The first step is the hardest. První krok je nejtěžší. Ukaž mi ho. Či to jsme zase tady do prdele? Co to? Nějak se nějak tady zvýšila intenzita toho světla úplně. To je nějaký překvápko. Česnek? Uj. O kurva. Jdem do pece. Skláme se do pece. Co tady, co se tady má stát? No, určitě to nebude nic hezkýho. Ne? Ne? Ale protože tady bylo nádobí, ne? Prvně. Když se dívají poprát, tak tady bylo nádobí v tomhle tom, ne? Nebo se mi to zdá jenom? Nebo se to pletu? Aha. Co to? Co se tady kurva děje, mě řekněte. Co to je, jaký opening tady ty? A už? Už se něco děje, boys. Oh, bude představení. Nice. Co se bude dít? Něco? Co jako jabka? First, I looked for a canvas. Not just any canvas. I had to find a knife. Not one of those bread ones. It needed to be as sharp as a razor. So I used a razor, in fact, and then carefully flayed the skin. Booze helped keep my hand steady. To myslíš, že on si odřezal kůžu z rypáku a dal to na plátno? Proč? Takže bude tady ta scéna s jabkama, nebo co to je, se zeleninou byla, s ovocem byla fakt dost dobrá. To je jakože mý lajky. Tak jo, jdem odsud asi pryč. Aspoň doufám, že jdem pryč. Jo. A teď to možná budeme spoužit na to naše plátno. Ukáž. First is looked for a canvas, not just any canvas. Jo, to je to, co nám vlastně říkal. Je to, co nám vlastně říkal teďka v ten borec v té výpovědi. Sharpless dreams. Ostré sny. Tady bude teda. To se zase změnilo. Oh, tady je výtah. Noise. Kam dojedeme? Jestli bez někam dojedeme, já se sedím, že se něco posrát s tím výtahem. Musí se něco posrat, jinak by to nebyla hororovka, aby se nic neposralo. Nevím, jestli to bude pít, dobrý nápad teďka se napít, ale snad jo. Olala, dobrý den. Ještě do dalšího patra až. Fast catch, tak já se nechtěl přečíst. A jsou tady hodně narážky jako na budoucnost, teda na budoucnost, na minulost naši. Pravděpodobně se nám něco nepěkného přihodilo v minulosti, teďka se tady furt omíjí dokola a omílá a omíjí. Co tady, hovno? Hovno. Zamčíno. Že musím, počkej, teďka se něco otevřelo, teďka jsem slyšel zvuk dveří. Tyhle, zase tady ten buzerant. O ježiši, to je tyhle, tohle je nějaký honící koutek, dívejte na to.
Tady si prostě sedneš, díváš se na ty obrazy a jdeš. No dobrý. Už se asi uklidníme radši. Je tady něco zajímavého, co by nás... Zostali ten... Smeťo, tohle seš ty, by the way. Tohle seš ty. Zjistili. Myslím, že tě někdo snažil trošku abstraktně stvárnit. A další klíč, nice. Drahý pane, well I can currently understand that you said, I think what. William Gay Green. Že opět zase něco dopisuju, myslím, jak se kurva celý číst, já jsem strašně línej. Jo, a tady je opět nějaká žena hrající na klavír. Dost možná teda naše žena. Že ona nám jako hrála, v průběhu toho jsme mi malovali obraz, jo. Nějaký akordy. Příběh hry, využijte do rozšíleného kurace kulhajícího malíře, který se snaží dokončit své vrcholné dílo. Jen pokroucená realita doprovází starým viktorinským domem, jehož měnící se místnostech zažívá časné strašidelné a bláznivé výjevy. Průchod je převážně lineární, s občasnou možností vidět něco navíc, nebo zabočit špatně. Jo, já jsem tohle myslím, že četl. To tu máme reál. Že dveře zůstaly stále zamčený. A tady byli jsme použili ten klučík. A za dveřma jsou další dveře. Chodí nahoru. Tady knižnica. A tady hovno. A tam se něco pohybuje. Jdem zatím. No tak ne, no. Tak my musíme tady nahoru. Nějaký podkroví. Nevím, co to je. Tady hoří. Ne, nespadne to pod nama, že ne? Můžu skočit? Ne, nemůžu. Škoda. Já bych radši uhořel, než abych tomu pokračoval. Zhořel jako hus prostě. Ne. Pičo, fuj. Bleh. Ale tady je děcko, o tom se taky mluvil v nějakým tom dopisu. Že začala být divná ta baba po tom, co měla děcko. Co čekala děcko. Ty spojitosti. Ty možnosti. A kurva. Myslím, že tohle je ideální cesta kurma jít. Make up your mind. Dá se říct jako pozdvihni svou mysl. To je myšička. To je teda ta stěna. Kterou jsme viděli, jsme procházeli nějakou místnost předtím. Tady další knižnica. A co bude tady za krásu a nádheru. Je ten fucking... Kde jsme byli už, ne? Teď v této místnosti, ten na to dělo nemůžu zapomenout. Je samozřejmě další chvast. Tady jsem už asi psal to... Závěť. A co, tady něco bylo? Nebo se mi to zdálo? To mi asi jenom zdálo. V tom případě, get out of here! Co je? Tady jako před mým... Tady prostě jako něco prasklo před náma. Všechno se tady rozjebalo. Moc pěkný. To je nějaká místnost s hodinama. Tady je zamčíno, ok. Hello. A kurva. To je 12, dámy a pánové. Víte, co to znamená?
že se začnou roztíkat obrazy. Jo. Čůr. A dostane z toho nějaký, taky nějaký skin nebo něco? Asi ne. To je tady v šuflíkách. Něco důležitýho, podstatného. Jestli se můžeme ověsit, když jsme potřebovali. Klidně rád udělal. Nějaký razítko nebo něco. A v posledním šufleti. Trenažery, když jsme se náhodou postarali, jasný, chápu. Co to? To dokážu přečíst, že to obráceně, já jsem totiž strašně neneto. Nepřizpůsobivý. It cannot be... nevím, něco strašně krásného. Jú. Hezky. Vypadá hodně cool. It cannot be undone, nemůže to být nedoděláno. Ale pravděpodobně tomu našemu obrazu. Že nemůže být nedodělán, proto asi nevím. Zatím to moc nechápu. Otočíme globusa. Nic to neudělá. Znači tak půjdeme do Evropy, tam to určitě něco udělá. Pojď do Evropy ti říkám, ne do Atlantického oceánu. Nahoru víc. Kdyby to bylo v Evropě, tak se určitě něco stane, protože Evropě to je strašný YOLO. Teďka je vlastně YOLO všude, i v Anglii dokonce je YOLO. Co to? Pejsan? Kámo, ty to hraješ jak pán, až by jsem se dosrala, ale vůbec by ses nedosrala. Ty pohodka zatím. Čus prochy, zdravíčko šéfy. Doufám, že dneska nejdeš z hospody. Budou štěkanátky! Hele, už se to smaží. Good boy. To mi taky říká tvoje máma. Jsem dobrý chlapec. Jo, to je asi všechno, co tady máme. Co je tady? Naši poslední možné místnosti. Jenom z grilovačky, jo, tak to je v pohodě. Doufám, že jsi se hodně přežral. A že tady se mnou vydržíš do konce. Že nebudeš mít hlad. A neopustíš několik jídlu. You want this as... co to je? As well? Chceš to tak moc? Chci to. Chtěl bych to. Moc bych to chtěl. Co to? Ale kriplkára. Je pravděpodobně naše, že jsme měli nějaký problém s tou nohou, s tím kolenem. Můžete tam povozit třeba, nebo něco? Škoda. Nuda. Myslím, že se hraju Happy Wheels. Tady ze schodu. Kdybych to sjel. Ale dívejte, to je obraz v obraze. Teď kdyby se tady na nás někdo koukal tady tím očičkem. Pěkný. Tady bude. Tak jsem přišel, najíst. Jo, to dává rozum, tyjo, taky by se přišel najíst. Určitě, bych využil možnosti. Jo, tady je to zamčený. Tady je ty vole, zase nějaký obraz, dívejte. Je to v oko. Je solidně creepy. Tady taky. Tady taky. To bude tady pěknýho. Ilumináti. Baf. Cože? Vidíte se tady, tady to v malým? A tam to bylo několikrát zvětšený. Je naše kriplkára. Nebo štík kriplkára. A tady už je to vodemčiny, dívejte. Tady ty dvě cesty už jsou k dispozici. Prvně podáme tady. Hold, prostě už tady bylo tak teplo, že větrák to neuchladil. Ale to je nějaký čtení. Už si tak tohle nepřečtu ani za hovno. 12. september. Ale pár bří, tak jestli tam něco buffet, tak se asi poseru. No, tak doufám, že tam něco bude. Ať je prdel. Chibín byla je v tom za opět. Ale to fakt nepřečtu, ty vole. Dříve toho dne jsem našel, že jsem s ní našel víc. A já to nepřečtu fakt, že ne.
Přiznám, že to nepřečtu, sorry, jsem autista. Ježiši, proč tady furt něco padá do prdele, to má nějaký sebedestruktivní prostředí tady nebo co? A proč mi zavíráš před rypákem, jsi neslušnej, duchu domova. Teďka si představte, kdyby tohle všechno prostě tady ty vidiny nebo tady tyhle ty věci byly jenom z toho důsledku, že ten borec furt ožíral. Ty jsi měl prostě jenom z toho chlastu. Já teďka jsem mi otevřel, nice. Tak je tady. A další klučík. Co to? Mi dochodí po nějakých střepech nebo po něčem. To jsme my a naše manželka, když jsme se vdávali. To je, co chceš? Obsazeno. Vypadni. Tady jsou nějaký zase barvy. A v posledním šufletě je panda. Fucking detain everywhere. Můžete tomu otevřít? Pojď sem. A my nemůžeme taky ven, tak to jsme si teda pomohli. No tady další světlo. A v tomhle co? Collection of empty. Našel jsem malou kolekci prázdných flašek. Tohle ráno. Něco jsem četl. Ne, reagoval jsem na to špatně. Co to je? Věděl jsem, že to je pro něho, dá se říct, dobré. Ale věděl jsem o něčem lepším. Se s malým dítětem v domě. Jo, počkej, tohle reaguje na ten chlast. To pravděpodobně psala ta manželka. A tady nám jakoby nadává, nebo někomu píše, že jsme prostě strašně nezodpovědní za to, že máme prostě chlast v domě s dítětem. Takhle to má být, debil svět. Just choose Majestiku. Dravíčko. A pustíte nás ven? Dobrý, v pohodě. V pohodě to tam je. What? Ty krávu. Tak asi rybráško. This house is absolutely amazing. Oh, to jasný. But those stairs. With that leg of mine, I think you'll have to carry me to the bedroom once we move in. Jo, to je naše cripple hulka, kterou jsme chodili. Možná ještě furt chodíme. Kdo ví, ale nevypadá, že nic držíme v ruce, takže je prostě jenom hůlka, kterou jsme dost možná používali, kde jsme použili ten klíč a teď dostane nasvícená podlaha. Ne? A Stonehenge, kapa. Je nám někdo mluví ve skříni, ty vole. Ale housle. Leave that thing alone. It's not going anywhere. No tak jako já bych i klidně to dovolil hrát na housle. Co, proč jako ne? Housle, co to je kurva za námahu? Jsi i ty od člověče. To je nějaký gramofon. Tak máme tady postel a nějaký obraz, který vypadá, že je fakt strašně hnusný. Počkej, čumte, co je na tom obrazu? Tam borec zabít má ženu? Lul. To, co ten gramofon udělá? Hezky. A máte točí myší, takhle točí myší prostě. A? Mám ještě zatočit? No to mám hodit, desku tam mám hodit, jasný. Teď zatočit. Yeah.
I needed a jar and a plastic tubing. I siphoned gas before. I knew how it was done. I stuck the tube in a vein and sucked on it until blood filled my mouth. Then put the tube in the jar and it just kept coming. A taste of copper haunted me the entire night. Why didn't I think of a syringe? Ty krávo. Jacob the Wolf Guy se v něm probudil normálně. Lul. Jak se odsud probovat, teď dostaneme ven? A já si myslím, že to zatočí na zpátek, co? Aby se to asi změnilo. Ale tak je tady po zpátku, ne? Ne? Je v obráceně to oč, ne takhle, tím od... Aha. Ne, ne, ne. Musím se točit v obráceně, musím, co musím udělat? Já musím tady přepnout, ne? Jo. Nice. Dívejte, tak se to změní na zpátek, že jo. Že mám pravdu. Wow. Vypadá fakt dobře. To je hodně zajímavá mechanika, tyjo. Prostě tady otočíš gramofonovou desku. No, otočíš, přehraješ si gramofonovou desku, no ti to změní tu krajinu, ve které seš, tu. To kolem tebe prostě. Hodně zajímavý. Tak. Nicméně, ale my jdeme teda dál. Nebo spíš na zpátek. Nebo já fakt ani nevím, kam to jdem do prdele vůbec. Snad někam dojdem. Jo, tady jsme opět u toho našeho obrazu. Takže asi přidáme něco dalšího na naše plátno. Jaký plameňáci tady byli. A co teď? Teď tady bude... To kurva je. Okay. Co v tom vidíte, čete? Teďka máte možnost ukázat vaše nadání, vaše umění nebo prostě vaše umělecké cítění. Co tam vidíte? Já, mi to připomíná jako nějaký otvor do nějaké jeskyně. To je nějaký prostě... Co si na vrchu toho otvoru do té jeskyně. Hate, even now, lost alone, you deserve it, a grave. For you. Finish it. Nenávist. Právě teď. Samota. Ztracení. Zaslouží si to. Hřbitov. Pro tebe. Dokonči to. Okej, jden. My máme teda tu lahvičku. Ze které se nám s pomocí které se z nás každý večer stává vlk.